já jsem Dominika z Růžového slona. Vzpomínáte na léto a chuť čerstvých, jasně červených malin? Lubrikační gel malina voní stejně a také výborně chutná. Při sexu hezky klouže, voní a pro jeho příjemnou chuť je ideální pro orální sex. Ten bude pro vás i partnera voňavější a příjemnější. Má hustější konzistenci. Při vaginálním sexu a masturbaci vydrží kluský řádově několik minut podle situace a použití. Doporučuji ho jako osvědčený univerzální lubrikační gel za fajn cenu. Neklouže tak dlouho jako silikonové olejíčky, ale dobře se umývá a moc hezky voní. Ideální je tedy pro orální sex. Dobře poslouží i při partnerském sexu a masturbaci s pomůckama. Pro anální sex a masáž těla se ale moc nehodí.